Až! Kdyby ti to u Domina nahrál na flašku, jo? Skoro jsem to dal. Skoro, vole. To dáš? Ještě jednou, pojď. Ještě jednou. Ale já se nezraním. To dáš? No to... Chtělo by to být nějaký dílek, Přijď v neděli! Počkej, mě volá. Hej, počkej, ticho, chlapi. Ticho. Já nevím, jestli to zvládnu, když teda mě točíš. Čí, vole, pičo. Ne. Já se nevychčiju, když mě točíš, asi kámo. To tam nedávej to. Hlavu tam nemáš, vole. Dělej, zl. Ale vole, Zl. tak dělej, že mi netočíš a schodí. Já ti netočím, Pepko, já jsem otočený. Jo, tak jdem na to. Jak to? Ne, zl. Máš problémy, nebo co? Nemám kam. Nech to je být, tohle nikam nepůjde, vole, tohle video. No tak jak bude. Pak to jenom vytáhne za 10 let. Jo, vole. No já už jsem ale docel, kámo. Tak znova. Tak znova. Z, L, a kříž. Paty. Ne, budeme držet, no. Můžeme si takhle blát, pojďte všichni s ním blát, tak. Ale já tě Martěs na pozvánce blát. Martěs tam není. Marta, zjistil na ksicht. Jo, ale Martěs si to dával minule na ksicht a nedal.